OK lidi, takže já vás vítám dneska u hry Eternal Towers of Hell, kterou jsem už zmínil v jednom z videí. A je to obehra, jde už podle názvu o Towers, což je jeden z nejtěžších žánrů Robloxu. A z tohohle bych chtěl udělat taky malou sérii. Vůbec nejsem špatnej v obehrách, takže by to mohla být fakt jako dost dobrá série a dost zábavná. Zároveň tady už máme nějaký tutoriál, takže jo, já přestanu kecat a radši jdu do hry. Bum. Tak, tohle je první tower. Tady mám nějakýho strážce, možná vám to v editovi přeložím, to uvidím. Tak. Tak, už domluv. Dobrý. A jdeme. Jdeme porazit naši první tower v téhle sérii. Tak. Dost zajímavá věc ohledně téhle hry je, že má hromadu lokací a hlavně tady jsou jedny z nejtěžších oby vlastně, já nevím, jak to říct. Prostě jedny z nejtěžších obís v celém Robloxu, takže jo, je to dost zajímavá hra. Nemá teda tolik hráčů, jo, já myslím, že teďka, když jsem to zapínal, tak to má okolo 3000. A to je jenom kvůli tomu, že vyšel nějaký vánoční update, nebo aspoň to tak vypadá. No, ale i tak, aspoň jako, že má nějaký ty hráče a jo. A aspoň to má víc hráčů, jak ta hra s těma bombama. No. Já se teď začnu soustředit pomalu, pač už se dostáváme do vyšších pater. Potom zatím tím, že jsem na začátku, tím, že jsem dala tohle určitě zabil poprvé, tak tady mám jenom jednu lokaci, ono se mi pak objeví takový menu, potom co to zapnu později. Ale teď se, no, tak trošku neobjevuje, už jen kvůli tomu, že jsem prostě ještě pleb v téhle hře, prostě noob. Úplně špatný. Tak jo, tak já vám sem hodím malej timelapse téhle taverky, pač tady nebude nic moc zajímavého. Takže už jsem na konci, to bylo velice rychlý. Tak, to byla taková 5minutovka. Bum! A dal jsem to.
Tak teď nám tady řekl tenhle andílek, nebo co to je, ten Ringo, myslím, že se jmenuje Ringo, tak nám řekl, že potřebujeme udělat ještě 2 vlastně věže, vyskákat, další taverky, abychom odemkli ty nový světy, jak jsem o nich mluvil. Tak, teď jsme tady odemkli ještě portál, který pak povede k těžším taverkám. A pro tohle video bych to zatím chtěl nechat takový jednoduchý a odemknout tady ty lokace. Takže teď se budeme soustředit na Tower of Buttons a Tower of Motion Evolution. Tak já to nebudu zdržovat a jdem rovnou do toho. Tak a teď je jedna z těch 2 už splněna.
OK, takže teď jsem akorát dokončil poslední třetí taverku. Vidíte, že tady se píše, že jsem odevřel další zóny. No, to bych si ale asi nechal až na příště, jestli to má vadit. Takže jo, já se s vámi loučím a uvidíme se u dalšího videa. Ještě jestli na tomhle videu bude 20 lajků, tak natočím, jak tady na ten button skákám 10 000krát. Tak čau!